Stalo se něco děsivého. Něco, s čím jsem ani já nepočítal. Někdo se nám ozval. Někdo opravdu, ale opravdu děsivý. Peťa a já vás vítám dalšího denního vlogu. Přesně takhle nějak si představuji, když vstoupíte do toho stavu, kdy vaše duše je vysáta z vašeho těla. Tak přesně takhle vás to pozdraví. Momentálně jsem na hájích, za přítelkyní, je tu vedro jako svině, šajní mi tu sluníčko. Bez něco budeme dělat, asi budeme koukat na nějakého doktora nebo na něco takového. Jo, tohle to vysvětluje všechno. Dneska jsem chtěl streamovat, ale asi streamovat nebudu, protože to stejně už nikoho nezajímá. Na streamu mám vždycky, nevím, bývaly doby, kdy jsem měl třeba 50-60 lidí na YouTube a teď tam prostě 20. To je takový, že se mi nechce nic moc dělat, protože tam nevidím žádný pozitivní feedback. A teď mám já nějaký program. Jako já fakt musím uznat, že ten kluk má v držce buldozer. Já musím říct, že tohle video bylo teda fakt těžký na sledování. Mám pocit, že mi právě odumřela půlka mozkových buněk. A má duše, ta se vydala někam na dobrodružství do země nezemě. A po naučení na závěr...